Musím říct, že dobře vyklazím. Ano, to je dobré, ale to je dobré. Ale kráva má dělají první, ale... Přátelé, teďka začne náš program. Nás samozřejmě navštívily hvězdy nejen regionálního významu, ale i světového významu, to sami uvidíte. Já teda musím ještě omluvit našeho místostarostu, protože ho tady chudáka nikde nevidím, ale on jako správný hostitel stojí u kotla se svařákem. Takže ho omlouvám, že se tady nepředvádí na pódium jako já, ale opravdu poctivě maká. Takže já teďka možná pozvu úplně první partu, která vás přišla pozdravit. Jsou to ženské z Babovřesek. Původně teda nás měl navštívit i režisér pan Troška, ale ten se teda omluvil a poslal za sebe náhradu. Sami uznáte, že bez náhradu, bez konkurence. Já vzavu nohy v džíl. Oni do toho! Já nevidím. My už nechodíme na Rudník, my už chodíme přes Letky. Tam je to lepší, tam máme toto. A tolik věcí oklaků zarkovíme, máme to všechno napsané. A ještě musíme to donést. A já jsem byla u paní doktorky, kolikové. Bože, mě na toho má, že co s tím budeš dělat? A že to pivečko na to má. Dobré, to ano, ano. A já taky u paní doktorky a ona mě napsala takové léky, že nemůžu tabletky, že mám stanice první pomoci a můžu si aj namastit s tím kolena. A ty si proto chodíš, doktorce, a my si to všechno kupujeme za své a máme a furt, že to všady vozíme. Kdo to nás léčí, děte, tak toto je lék. To je na nohy, na kolena, od bolesti zubů. Víte, jak se to říká? Kudy teče, kudy léčí? Na zdraví! Dalším týmem, který vás přišel pozdravit, je tým Hvězdiček, který pro vás připravoval svařák a víno. Možná teď teprve pochopíte, o čem pan Petr Novák psal svou písničku Hvězdičko blízkavá. Musíte uznat, že Petr Novák by se divil. Přátelé, ale teď vás poprosím o chvilku klidu a pozornosti, protože teď se na pódiu představí hvězda, kterou v žádném případě nebudete čekat. Američtí vědci se doteď přou, jestli hvězda žije v Karibiku, anebo jestli zemřela. Ale popravdě řečeno, tato hvězda, která teď vystoupí na pódium, žije na Moravě,
samozřejmě ve Vacenovici. A když viděla, kdo všechno navštíví tento náš program, tak se uvolila, že se vám předvede. Takže vítám na naše pódium Johna Lennona a jeho manželku Yoko Ono. No, kdyby byl John Lennon nebo kdyby byl z Moravy, bylo prostě něco nevěřného. Ale ať se vrátíme z Anglie zase zpátky sem k nám. Takže já přivítám na pódium strýca Pagáča, který vám dneska naléval guláš z medvěďa. Strýc Pagáč! A jak už to tak bývá? Já vás tady všechny vítám. Ta, ale opravdu jsem vás tady zešla. Jsem tolik nečekal. Ten medvěd tak veliký nebyl, však sakra. Herdek. Já když jsem s tím medvědem začal zápasit, což to byla taková potvora blechatá, neprskám na mobil, aby vám tam nebylo vlhko v té mojej cestu. Herdek. Vám věřím, va? Všechny pojďte zkusit se za mnou, tej košeli. Herdek. Poslouchejte, já jsem rád, že jsem vás tady tolik zešlo. Že jo, to nikuje nám zima. Jasné. Už je vám prima. Kurně, ale to přináša brando. To jsme nečekali. Poslouchejte, já vám něco musím říct. Já když jsem začal zápasit s tím medvědem, z kterého si dneska udělal ten guláš, no to vám musím povykládat. To byla taková blechavá prtvora. Herdek, tebu nebylo rozumět, já jsem nevěděl, jestli to mluví rusky nebo česky nebo co. A včil jsem to potvoru chytil pod krkáněm a ona mě praštila po čuni. Tak jsem to chytil za krkem a ona mě praštila přes lipán. Tak jsem včil neviděl, kdo kého bije víc. Nakonec mě ta svině tak dobila, že jsem se naštval a ten silvestrovský guláš jsme udělali z normálního prasacka. Ta svině blecha ta utékla. To teda jo. Cože? To teda jo. To teda jo. A to teda jo. No to bylo dobré. A já bych vám chtěl popřát všecko nejlepší do všeckého nového roka. Do toho roku 2016. Vy se tady stavíte, že chcete, jak byste se měli jít nějakého za mě, nebo co? Užívej se. Čopiče. Ale, no to není možné. Když má na stricu Pagáču, pomojíte. Starostka řekla 30 vteřin, dobře. Za 30 vteřin řeknu. Všecko nejlepší do nového roku 2016. A velice si to užijte a užijte si ten nový Silvestr 2015.
Pojďme zdraví. My děkujeme Strýcovi Pagáčovi, já jsem ho musela přerušit, protože po něm nastupuje tentokrát naše skupina, nebo špatně jsem začala. Zlatá cedová. Máme skupinu až z Ameriky a platili jim honorář, znáte, že není moc jednoduché, takže nebylo možné, aby si Pagáč co tady rozvykládává. Takže já teď prosím na pódium americkou skupinu KISS. Všichni znáte, toho nemusím představovat, takže poprosím o hudbu. Celý svět vyskočil od rozhlasu a zdvihl pohledy. Celý svět cítil vám rybým vínem. Byli jsme v jihočeské vesnici Vavořesky a nyní vás přijdou pozdravit přátelé z Krkonoš. Krkonoš v revíru, tam to mě je sakra. Krkonošáka,
urodničku v Krakonošovar já, tak tam žádný. Rauchuber, divočáčky přijat nebude. Tak může jeho myslivecké sdružení Vacenovice. Vacenovice pole. Tak já děkuju přátelům z Krkonoš. No a teď, aby jsme se trochu dostali do takového, jakoby, no, nevím, jak by, no, varu, ve varu by jsme, jako. Teď nás prostě přijdou naštívit přátelé z Francie, naši tři mušketýři spolu s D'Artagnanem, kteří nám jako předvedou, že všichni za jednoho, já jsem to zapomněl. Všichni táhneme za jeden pro vás. Jdeme za všechny. Šťastný nový rok. Užijte si krásný den. Krásný večer. Vážného Silvestra. Konec. No a měli jsme tu už jednu Jarmilu Šulákovou, ale přátelé, přiznejme si, ta pravá Jarmila Šuráková přijde až teď, protože ta pravá Jarmila Šuráková momentálně přebývá ve Vacenovici. Ukážeme to spolnice a pustí. Takže Jarmila Šuláková a Flerec.